Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Jakub a Martina Žvakovi. Čekám, jestli se vejdete, vejdete. Někdy se nám stane, že se to nepovede. Jakub a Martina Žvakovi, jak bych sem to měl nazvat, mají... Seznamovací večery? Organizují seznamovací večery, nebo jak se tomu říká správně? Rychlorande. Rychlorande? Ano. Oni mají každý jenom 5 minut tam, nebo co, že jo? No jasně. Rychlorande, čili tohle bych dostal já na stůl takhle, že bych byl jako jednička. Stůl číslo 1 teda, jo. Aha, tady jsou nějaké otázečky. Kdybyste nevěděl... Ne, počkejte, jenom aby jsme si to vysvětlili. Vy teda zařizujete lidem, zprostředkováváte to, že pokud mají zájem se s někým seznámit, tak vy jim zařídíte to místo. Přesně tak. Oni tam přijdou, teda oni se u vás objednají, vy jim řeknete termín, oni tam přijdou a vy jim zároveň vlastně se snažíte zprostředkovat i ty partnery na to potenciální seznámení. Přesně, takový servis se vším všude. Takový, a teďko, ještě abych si to vyjasnil, tak tam musí být nějaké omezení, jako že jsou ty kategorie věkové, ne? To je večer pro 30-letý nebo do 30. Pro 40-letý, pro 70-letý. Pro 70, to už taková tichá komůrka. No je to vlastně jenom. 18 až... Jo. Až a kdo to ještě může. Taková černý sukno a ticho. A vemo mě pohřeba. No, já přijdu. Tak je. A teďko dejme tomu, tak si to projdeme, jo? Jako, no, my dejme... vám to můžeme rovnou ukázat v praxi, abyste no, tak, no. Tak počkejte, tak tady máme třeba Romana Mahulenu, tak dejme tomu... Aby jsme neříkali ty jména, tak my dáme každému přezdívku nějakou. Je to anonimní, takže když tam přijdete, tak vlastně dostanete přezdívku. Čili jakou byste dali Romanovi přezdívku? Tak může být buď Brad Pitt nebo Johnny Depp. Já chci Brada Pitta. Aha, tak je to definovaný. No ne, tak nemůže, já ale bych dala nějakou dámskou přezdívku. No já myslím, jako že ho budu balit, tak já jsem si ho vybrala rovnou. Ne, ale ona nemůže mít mužskou jako přezdívku. No pro něj Angelina Jolie. No pro něj, a ona bude Angelina Jolie. Souhlasím. Jo. Čili Mahulena je Angelina Jolie. Na vás Johnny Depp. Jo, já budu hrát taky, čili... No a tak to už tam začíná být čurbes, protože máme jednu Mahulenu a jsme dva, že jo? No to je pravda. No a ještě... Takový to zdravý soupeření. A co je Roman? Já jsem Brad Pitt. Brad Pitt. Já jsem Johnny Depp. No dobře, a teďko mám tušku, tohle všechno. Máte přezdívku, tam máte. A tady mám formulář. Ano. Jo, takhle, a ten formulář, jo, to je takový no, dotazník. No, protože těch párů je tam třeba 10, 12. Ano. Tak abyste viděli, kdo je kdo, když jsou tam přezdívky, tak jo, máte tady mám všechny vaše ty... poznámky a tam si píšete třeba... Jo, Peska, ale tak Praha. Tohle katastrofa, protože všechny ty přezdívky jsou slavný různý osobnosti. Sharon, no. Stone... Salma Hayek, teďko si představím, bude penzistka Salma Hayek, hele. Takovýhle brejle. Já bych říkal, Salmo, chtěl jsem se zeptat. Mluvila jsi s Jennifer Lopezovou? Jo, ta šla na hajzel, aha. Starší kategorie máme ABCD. Ne, tohle je hrozně. Julia Roberts je krásná, to si vůbec nemůžu představit, že mi tam nějaká bude říkat, že je Julia Roberts. No to vůbec nevidím, a počkejte, tohle jsou... No to už kroužkujete ty schody, to znamená, že když máte to 5minutové rande... No teď já mám 5 minut, to znamená, ano. Řeknu dobrý večer, ahoj Jennifer. Třeba? Ona řekne ahoj Brede nebo Johnny. A teď máme krátkou konverzaci, ano. Takový small talk. Když jako... byste nevěděl, jak začít, tak tady máte právě návodné otázky. Aha, to je dobrý, jo. Pokud byste na sobě mohli změnit jednu věc, co by to bylo? Já bych je přijel všechny, co byste na sobě mohli? Ponožky s dírou zašíváte nebo vyhazujete, což je... to je ideální na Salmu Hayek. Ponožky s dírou zašíváte... No?
A mně se líbí i to, že tady napsáno otoč mě. To je pro úplnýho idiota. To je, když přijde debilní námluva, ne, tak... Ne, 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 no, protože tak většina účastníků je nervózní, že když na to rambere. No to je pravda, no ale to otoč mě neuklidně, protože bych ti řekl otoč mě. Co kdybych jí to řekl? Otoč mě, Salmo. No. Měli jsme jednou pána, který chtěl, aby si dámy stoupaly, než to rande začne. On si to předává. No, protože si dámy vidíte sedí, v sedě. Dámy sedí, že jo? Celou tu dobu přijde. Dámy sedí a pánové se posouvají. Takže počkejte, a teďko stoupali. My tam přijdeme jako normálně. Jako normálně, jako, ne? Mám se oblíc nějak, nebo to? No, přesně tak. Jo, takže bych zavolal do Ozety, ať mi dají něco novýho. Abych nevypadal jako ošuntěle. Ale aby vám bylo příjemné. Abych vypadal elegantně. Čili, a to je předepsaný, že mám jí sako třeba? Ano, posíláme. Je to doporučené. Doporučené. To je doporučené. A když přijdu ve svetru, tak mě nevyhodíte, ale... Nevyhodíme. Ne, Salma by začala řvát. Mně se líbí Honza ve svetru. No, a tak dámy sedí. Ano. A my, já si přisednu, teďko jí přečtu tady ty, váš oblíbený herec. Zkoušeli jste někdy sprchovat studenou vodou v přesvědčení, že budete zdravější? Ne sebe, že si, jestli jste se sprchoval někdy v přesvědčení. Jo, ale je to docela bomba tímhle začít. No právě. To si zkouším, že bych si dostal tak dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, zkoušela jste se někdy sprchovat s tím? A kdyby řekla ne, já bych řekl, zkuste to určitě. A můžete jít teplou. No ale hned jste začal, už víte, že jo? Ne, to já bych hned začal a možná by bylo hned hotovo, ne? No. Prolomily se ledy. Prolomily se, raději jíte nebo vaříte, no tak to je jednoduchý. Kdy jste si naposled zanadávali a co v životě dělat? No dobře, tak to mám ty otázky, to mám od vás jako pomůcku, kdybych si nevěděl rady, že jo. No a teďko to znamená, já přijdu, mám šaty, sozety nový, řeknu dobrý večer, madam, nemusím se ptát, jestli tam je volno, to je domluvené. No to my vás usadíme. Vy řeknete, tady se posaďte. Řeknete Johnny, tady se posaďte. Jo? Ano. Jo a představíte nás, Johnny Depp, Salma Hayek. Ne, to už je na vás. To je na mě. To aha. Už je na vás. A já můžu říct si svoje jméno? No můžete, když budete chtít. Jo. No a teď já si sednu, máme krátký rozhovor, to je to, na co máme 5 minut. Přesně ano. Tak, většinou si tykáte při tom rozhovoru. Tyká, to nemám rád. Ale nemusíte. Nemusíte. To, no. Já bych si se Salmou nechtěl netykat. Ať to má napětí. No, tak můžete si i tykat, i vykat, je to na vás, to necháváme. Je to na mě, dobře. To máme 5 minut. Ano. Po 5 minutách. No, si tam vyplníte ty poznámky. Zvoneček. Po 5 minutách je cink-cink. Ano. Máte 30 vteřin na to napsat si nějakou poznámku. A to si píšu sem. Ano. Do poznámek. Do poznámek. Uh-huh. A tady mám, zakroužkujte ty, se kterými si chcete vyměnit e-mail. To je výsledková listina, přesně tak. Seznámení, kamarádství, no kamarádství nesnáším, hele. Vždycky, když holky říkali, že budeme kamarádi, tak to vlastně mě postaví do prdele, že jo? To je tam pro ty víc ostýchavé, že jo? Já vím, ale budu s tebou ráda kamarádka, je pryč. No, taky z kamarádství může vzniknout třeba potom seznámení. A jo, budeme leta kamarádit, no to... No to je jedno, takže já si můžu zaškrtnout seznámení nebo kamarádství, jako nebo že to sport. Nevyšlo. A sport? No jasně. Jako, že bychom chodili na hokej spolu nebo co? Třeba. Protože my máme seznamovací večer i tematické. To není jenom jako věkově, ale máte to i tematické. Jo, že máte 70-letý hokejisty třeba, jo. Zrovna včera byl manžel moderovat ve zmrzlinárně. Ano. Děláme i ochutnávky zmrzliny. Přitom jako. No jasně, ano. No. Jo, že se můžeme dát. Ochutnávají. Takovou odreagovat. Ahle, no. Tak je tam další téma ke konverzaci. Jo, jo, máš ráda Vanilkovou? No, co jsem v penzi, tak moc. Hm. Jo, jo. No, takže no. Jak jste říkal, jo, je to často. Je to třeba 4x, 5x týdně. Ne, že bych šel na další rundu. A můžete i na procházku, máme i procházky. Po Vyšehradě nebo po Petříně. Jo, že se jde, to je výhodný, protože tam odpadnou ty, co nechoděj. Protože ty seděj jenom u těch stolků pořád, že jo? Pro ty mladší Petřín a ostatní třeba Vyšehrad. No, abych se dal Podolí, to je dole, jako... Ne, jsou procházky, jo? Jsou. A to je na jak dlouho? Tak je to hodinu. To je stejně dlouho. Hodinu, jo. No. A zase jsme tam pod těma jménama, že bych šel jako Johnny Depp se projít po Vyšehradě? Můžete, určitě. Jo. Mm-hmm.
A jako tak se volně mluví, to není po 5 minutách, nebo taky? Tam je delší část, no, tak tam máme lavičku, třeba 10 párů, tak máte třeba 7 minut, no. 7 minut jenom? No. A vy to máte hrozně na kách, to je jak nějaká drůbežárna. No ale představte si 7×10 jako rande. No je to pravda, dost, no, ale to ne? Takhle rychle, no nevím. No a mohl bych si nějakou 2x, že bych řekl... No tak když to skončí, ta procházka... Ne, že bych jednu vynechal, ale z druhou bych se dal 2x. No to nejde, to musíte prostě... To byste tu dámu urazil. No dobře, co mě do toho, tak mě zajímá tahle. Mě zajímá tahle, abych zdvořilej tu životě neuvidím. Tak když už tam... A tam mě pak zakroužkuje sport, ale... Tak když jdete do divadla, tak taky jdete na všechny, neřeknete na to nechci, tak toho dejte pryč. No to je pravda, no. Teďko ještě jiná věc je, vy to děláte třeba takhle ve zmrzlinárně, pak taneční, jo. No. Taneční jsme před chvíli měli. Já třeba vůbec nevím, kdo to s váma jako chytím, když se na to přihlásím. Jak to myslíte, tak. Jak to s náma chytíte? No, že vy řeknete, vy to máte v Tatrách, nebo co? Ale to vidíte, to tam přímo vidíte, na který ten večer se... To tam vidíte je napsané. Tam věkovou kategorii, jo. Téma toho no a večera. Bych chtěl a do mladší, co kdybych chtěl do mladší? Máme 2 roky toleranci víc. Ne? 2 roky, no. To snad není pravda. Ale je pravda. 2 roky, dva roky, vejdu, kdo se mnou chce umřít, holky. Zrovna jsem četla, že třeba v Anglii teď je populární speed dating sugar daddy. To ještě nemáme. Speed dating sugar daddy? Sugar daddy. Sugar daddy, ještě, že to anglicky, jinak česky to zní pekelně. Sugar daddy, no, tam je to právě jako třeba mladá slečna a starší pán. No ale proč máte jenom 2 roky, to je hrozný. No dobře, ale my to máme co 10 let, 18 až já nevím kolik. 29, 30. Až, tak a až do kolik, 80? 55, ne, 75. Maximum, jo. Maximum. No pak už tak to je za těžký. Chvíli zavřeno. Ježišmarja. A to je docela velký rozdíl, ne? A kde je nejvíc holek teda? Hodně holek jako. Nebo které dám? Kategorii? No v těch no. Vyšších kategoriích. V těch vyšších. Čím vyšší kategorie, tím víc jenom ženský. Ano. Tak to je v životě, no. Pak už jsou jenom holky, no. To je, jak já říkám na hřbitově, no. Zalejval jenom ženský, no. Ne, tak to je zajímavý. A vy máte na to nějakou inzerci na webu a tak, ne? Že to někdo hledá? Tak různě, no, i na těch sociálních sítích. I na sociálních sítích. No, když to někdo hledá, tak si vás... najde. Si to najde rychle. No a co, kdybych tam byl třeba 3x za rok? No tak jako tak, si... Můžete, tak no. Pustíme vás no, tak tam jako... i 3x. No ne, pustíme, vám do toho nic není, kolikrát já tam jdu, ne? Já vám tam dělám službu, že tam chodím. No tak to taky, ale zase... To se nesmí jako úplně přehánět, že jo, takhle najednou. Jak přehánět? No, tak jako... Tak se to vyžije, ten vztah jdu pro další. No jasně, no, ale tak to musí trochu rozvrstvit. To není půjčovna, jako to. To není půjčovna. 75 zavíráte, no tak musím chodit. No ne, tak ale to je přece moje soukromá věc, já můžu říct, že si tam jdu jenom nejlepší něco. Nejlepší je jít po druhý, po třetí, protože poprvý se tak jako oťukáte no. A po druhý, po třetí už víte, do čeho no, jdete. No poprvé si uberu nějakou zkušební. Jako paní, jo? Tam nejsou zkušební. Každá je zkušební. No. A já jsem taky zkušební, no. No to je pravda, no. No a pak přijdu, no tak prostě 2 před létem, 2 po létu, 4, no, tak na kvartál, no. Jednu zkusku na kvartál. A když to berete takhle? No jak berete, tak předpokládám, že třeba to nebude ideální, tak hledám, dokud nenajdu, no. No. A znáte to, na podzim se chlapi stěhují do bytu. S příchodem zimy snižují požadavky. Jakub a Martina Žvachovi.
Já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a ještě na závěr nám zaspívá Roman Tomeš. Země bývala prach a dým místo mraku a pohoří výše než dým z mrtvých ptáků. Jsem na tu zem spad podivný sud, co měl svých rukou pár, co měl svých nohou pár, co měl dvě tváře na hlavě a viděl vše víc než jednou. A tak si řekl, že všechno zná a že kolem už není, to není už nic, ten výtvor víc. Lásku nepoznám, lásku nepoznám, nepoznám. A pohlaví byla tři, jedno z nich, jak mužů pár k sobě zády. Děti slunce byly to, jeden stín měli dívky, jak s várem spojené, a těm se říkalo děti země. Poslední spojení byli sluncem a zemí, jako dcera a syn, co nepozná nic. Lásku nepoznám. Každý bůh už měl strach ze síly a vzdoru, a Thor jim řekl, vždyť já je zabít snad můžu kladivem a hned. A Zeus řekne, já je rozdělím bleskem na přesné půlky, jako sám, když velrybám. Já nohy jsem utál ještěrky z dinosaurů, stvořil jsem z bouří blesků a jako nic sleduji ten nebeský žár. Obří vír mám, rozdělím sám.